Takže čau lidi, vítám vás u nového videa. Po dlouhé době je zase z Robloxu. Musím najít až tu hru, kterou jsme hráli naposledy. Takže opět zase naše nejlepší stopování. Stopnu vás a najdu tu naši nejlepší hru. Stopuju. Takže jsme zpátky. Naši hru jsem konečně našel. Potřebuji se to jenom otočit. Tak. Perfektní hudba. A zajímá mě, kolik dneska najdem vlek. A vám to řeknu, ale potřebuji vědět, kolik jich tam vůbec máme. Máme jich 60 a jich tady 265. Tak já nevím, asi to je 200 třeba. Já jich chci tu zem. Tak nic. Tady není tady něco. Ale na to něco. Nigerie, Nova Nigerie. Není tady něco? Není tady nic. Ale je tady něco. Je tady ještě něco. S parkourem se nemám vůbec rád. No! Wow, já jsem normálně boss. Ale parkour já nenávidím. Já nenávidím parkour v Robloxu. Aha. Jistě, to tyhle nefungují. A tahle ta funguje. Ok, mám to. Proč se mi to... Proč? Proč se mi to seká? Já jsem to zjistil. Zjistil jsem, proč se mi to seká. Protože jsem zase v pokoji. Já tady už natočím pořád. A tady jsme to zjistili. 1, 2. Wow. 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 Já jsem normálně boss. Já v tom pokoji nebudu natáčet. Já tady nebudu natáčet. To je jediné místo, kde mám klid na natáčení. Ale prostě tady mi nejde vůbec internet. A já potřebuju novou zemi. Potřebuju. 3 minuty tady hled. 3 minuty. Je na země. To je perfektní. To je normálně YouTube kanál Dob. Slovensko, bratři. Brácho, pojď. Bro. No, tak aspoň se budu koukat na druhou stranu, kde se nekoukám. Tak jsem se nevymotal. Je to jedno. Legendary! Aha. Tak já přeskáčím tohleto, tam je Roblox. Nové to tu je. Něco musí být tam bylo. Ne, nic tady v tomhletom není. No vůbec nevím Roblox hrát. Schválně mi napište do komentářů, jestli umím hrát Roblox. Nebo zatím to vypadá, že ho hrát vůbec neumím. No co to tu je? Ale zatím ani jeden stát, ani jeden stát tady není. Aha, tady je to. Řetěz a jdem dolů. Tak to bylo těsný. Prosím, ať je něco tady.
Tady něco musí prostě být. Ne, ale prostě nemůže. Najdu tady někde něco? Normálně tady něco najdu, tak budu považovat za rare. Ne za rare, to ultra legendary. Jak se tady dá něco najít? Tady! Učomon. No to si děláte ze mě srandu. Kam to? Aha, takže já umím chodit po vodě, já jsem Aquaman. Tak kde zase hledáme. Já vím, co tady mám ještě hledat. Tady je 265. A tady hledám 5 hodin jednu zem. Určitě mám Mexiko. Aha. Tam je Finsko. Já na to nemám. Já na ten Roblox už prostě na něj nemám. Nemám na něj. Já prostě na něj nemám. Nemám na něj. Nemám na Roblox. Zabijte mě. Já už ho nechci hrát. Nechci hrát ten Roblox. To je jenom utrpení. Pro mě to proti utrpení hrát. Ale vám se to líbí. Ale mně se nelíbí, že něco natáčím. Mám to dobré hodnocení docela. Mám to docela dobré hodnocení. Ale mně se to prostě nelíbí. Já potřebuji nějakou lehčí hru. Ale lehčí hra bude, jestli tam bude plná odběratelů. Ale to jsem v životě. Tady na videích říkám milionkrát. Bude tady odběr. Určitě tady bude odběr. Dejte mi odběr. Já nepotřebuji odběry. Já potřebuji odběry. No mojím cílem je získat 100 000. Radši to uděláme tak. A to ani nevím, že tady je. To ani nevím, že tady je. Musím to opakovat. Jsem opakovací papoušek. Tady jsme šli na nic. A co je nahoře? Absolutně nic. To jsou nějaké dveře, ne? Škoda. V životě nic nenajdu. Nevím, pořád polaně. Takže tohleto video, dáme to jenom na 100. Nebo tohleto video trvalo 1 den a něco. Tak, 1 den a 159 minut. To úplně přesně. To je přesný čas. 1 den a 159 minut. Já na to kašlu. Tohle je asi poslední díl. Já jsem řekl díl. Není nic ve křoví? Není tam nic. Protože nemáme. Jo, někdo to přidávali přece nově. Kam půjdem? Candy. A jdem skákat. Baví mě skákání. Teda jenom ne parkour. Myslím jako u obyček. Nějakých obyček jsem teda dobrý. A u nějakých jsem úplně na nic.
Neuvěřitelné. Máme tolik zemí. Neuvěřitelné, našli jsme jich tolik. Co to je? Aha. Tak to je docela easy. To je easy. Není to easy. Vidíte? Nenávidím oblíčka. Je to prostě na ty videa natáčím. A prostě paměť je prostě moje. Já ukážu těm lidem, že neumím skákat. To bude určitě, se to všem bude líbit. Úplně všem na světě se bude líbit, že jim ukážu, že neumím skákat. Takže ne, to nechci. Jdem tady. A já jdu otevřít. Nejdu ještě otevřít dveře. Ještě si tady vezmu klíč. No teď jdem otevřít dveře. Zelené ne, červené ne, žluté taky ne. Škoda, nic tady není. Tady je. Tyhle ty modré taky ne. Ale tady tyhle ty růžové, ano. To je legendary. Tady ještě něco? Není tady ještě něco. Aspoň máme legendary sem. Já se jdu podívat do hradu. To musí být normálně nějaký král. Aha, nemám oranžový klíč. Co tady mám jako sakra hledat? Představte si, že mi ještě chybí 25 zemí. To se ještě počkáte. Tohleto video bude strašně dlouhý. Má teď 12 minut. Za chvilku už je to 13. To bude nejdelší video v životě. A tyhle ty země mám. Dobrý den. Tady chodil země. Učovan. Jdem po vodě. Tady musí být nějaká cesta. Ne, on jako fakt nedali cestu ve vodopádě. To by jsem to v moje hře dal. To je nejlepší, to je skrýš aspoň. I když to teda ví úplnej trouba. Nejlepší youtuber ze všech. Šimon. Tak. Jo, a jméno vám můžu říct. Protože komentáře, tak to mám svoje jméno. Wow. Aha. Nemám na to nervy. Já prostě na to ty nervy už nemám. Napište mi, kdo má prostě nervy na to, co dělám. Napište mi, co mám pokračovat v Robloxu nebo ne. Určitě tady bude víc komentářů, že ne. Wow, země, stát, potřebuju.
Tam jich tak 82. Takže odpočítáme se, jak mi bude chybět tahleta. Nechybět. Tak dlouho ji budu sbírat. Jen 5 sekund. A Kanadu už mám. Potřebuji ještě jednu zem. Nebo tak. To je úplně jedno. To je úplně jedno, co to má být. Hlavně to je jedno z toho. Když to je vlastně úplně to stejné. Vidíte, jsem nejhloupější youtuber. Myslím, že tak a jsem je úplně něco jiného. Seznamte se, nejhloupější youtuber na světě. A možná sběratelů. Normálně, já jsem druhé zrození Peti. Druhý Peťa. Normálně, druhého Peti. Jo, kdyby to neviděl. Podívejte se okamžitě na lidi. A my jich máme 80. Takže teď jste všichni rádi, nebo já se s vámi loučím a je to nejdelší video, které jsem kdy udělal. 16 minut. Takže se s vámi loučím. Ještě neloučím. Pište mi na to jedno video. Jaký chcete úkol. Za 7 odběratelů a dejte mi odběr. Takže já se s vámi konečně loučím a čau. Počkáme na 17 minut. Čau.